Nejprve bude pohled na vás a pak odesílat živě z fronty. Hezké odpoledne, dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na panelové diskuzi, která se bude týkat tématu, které je velmi závažné. Myslím si, že v naší populaci je tak trochu tabuizované, a to je problematika alkoholismu u těhotných žen a problematika konsekvence těchto obtíží, to znamená fetálního alkoholového syndromu u novorozenců. Já bych nejprve představil řečníky této panelové diskuze. Představím je v abecedním pořadí, protože se jedná o mladé dámy a já bych je velmi nerad urazil tím, že bych je vyjmenoval jinak než v tom abecedním pořadí. Takže dovolte mi, abych vám představil paní primářku Jelu Frenčerovou z psychiatrické kliniky Fakultní nemocnice a Lékařské fakulty Hradci Králové. Druhým účastníkem dnešní diskuze bude paní doktorka Kateřina Krylová z dětské kliniky Fakultní nemocnice a Lékařské fakulty Hradci Králové. Třetím účastníkem bude paní docentka Blanka Vavřinková z gynekologicko-porodnické kliniky, jednak Fakultní nemocnice a Lékařské fakulty Hradec Králové a jednak Masarykovy nemocnice Ústí nad Labem. A poslední účastnicí bude paní doktorka Zemánková z dětské kliniky Fakultní nemocnice a Lékařské fakulty v Hradci Králové. Ta dnešní panelová diskuze bude rozdělena do takových dvou bloků. Ten první blok bude přednáškový, kdy zazní tři sdělení. První bude takový obecná přednáška o alkoholu v těhotenství, kterou přednese paní docentka Vavřinková. Druhá přednáška bude o postižení dětí po expozici alkoholu v graviditě. Tuto přednášku vám přednesou paní doktorka Krylová a paní doktorka Zemánková. A posledním sdělením bude sdělení paní primářky Henžerové o možnosti odborné pomoci při pití alkoholu v těhotenství. Poté by následovala diskuze. Během samozřejmě celého toho bloku, během celých těch přednášek, prosím, posílejte dotazy formou chatu a po skončení té přednáškové části vaše otázky budou zodpovězeny. A já bych si teď dovolil předat slovo prvním řečníkovi, paní docence Vavřinkové, a dovoluji si požádat, aby nám přednesla její sdělení o alkoholu v těhotenství. Blanko, máš slovo. Moc děkuju, ještě jednou se omlouvám za komplikace. Je pravda, že to už bylo v propadlišti dějin, ten původní teda mail. Takže já bych jenom tak nějak ze široka udělala takový úvod o alkoholu v těhotenství. Je pravda, že z hlediska porodnictví a prenatální diagnostiky není alkohol v těhotenství úplně na prvním místě zájmu porodníků. A v podstatě za posledních asi 25 let jsem neviděla na žádné ani prenatologické konferenci, že by se tomu někdo moc věnoval. Což je asi trošku škoda, nicméně je vidět, že jakoby v těhotenství ta problematika není úplně jednoznačně prioritou a většinou my na ten problém přijdeme až, nebo většinou to přijdou až pediatři, nebo až vlastně po porodu, kdy se začne nějakým způsobem u toho dítěte projevovat. Tak je prokázáno z různých jakoby výzkumů, ať u nás nebo v zahraničí, že každá žena ročně vypije v průměru přes 4 litry čistého alkoholu. A je zajímavé, že to má taky svoje sezónní výkyvy, že zejména v listopadu a v prosinci ženy pijí více než v jiných měsících roku. Je to možná tím, že je venku tma a je stres před Vánocemi. Obecně je známo, že ženský organismus je účinkům alkoholu citlivější. Je to tím, že máme nižší hladinu alkohol dehydrogenázy, nižší hmotnost, nižší obsah vody v tkáních a i ve střevech, takže po tom příjmu stejného množství alkoholu dojde k nižšímu naředění a k vyšší koncentraci.
Samozřejmě při časté konzumaci alkoholu jsou ženy, ať už těhotné nebo netěhotné, ohroženy jaterním a srdečním onemocněním, vysokým krevním tlakem. Je u nich prokázán vyšší riziko vzniku rakoviny prsu a gastrointestinálního traktu. Takže i v těhotenství nás samozřejmě ta jaterní srdeční onemocnění a vysoký tlak určitě zajímá. Jsou popsány některá úskalí v průběhu života žen, některá období, kdy ta závislost vzniká jakoby častěji. Velmi často dochází k vzniku závislosti na alkoholu v průběhu mateřské dovolené, kdy vlastně pro tu ženu dojde k obrovské změně a k náhlému sociálnímu stažení až pocitu izolace, což zejména špatně nesou ženy, které byly dříve v zaměstnání, které bylo sociálně velmi jakoby koncentrované nebo byly zvyklé společensky poměrně významně se stýkat s jinými lidmi. Pak úlevové pití, typicky ženské, se vyskytuje u žen, které žijí v satelitních lokalitách měst. Mají většinou partnera, který tu rodinu poměrně dobře finančně zajišťuje, ale je zaneprázdněn a v podstatě se toho rodinného a partnerského života prakticky neúčastní. Tady ty ženy postupně pijí už skoro od rána, mají tedy přístup ke kvalitnímu alkoholu a vůbec jim na tom nepřipadá nic zvláštního. Typicky konzumují ženy alkohol doma, to je takový jako zvláštnost, nebo ne zvláštnost, ale je to rozdíl proti mužům, protože muži spíše konzumují alkohol společensky někde v nějakých restauračních zařízeních. A velmi časté je takové pití, čehlení, vaření, úklidu, tak, aby vlastně se zvýšila výkonnost a i chuť provádět tyto neúplně atraktivní činnosti. A co je typické pro ženy, takže pijí tajně. A to přichází s rozvojem závislosti, kdy pokud ta žena už to svým způsobem vnitřně vnímá jako trošku problém, tak pije tajně a schovává si ho v různých domácích velmi důmyslných skrýších. Takže v podstatě i my jako lékaři se dosti těžko, pokud tedy ta žena nepřijde úplně tedy v ebrietě na kontrolu, tak se k těm informacím dostáváme dost obtížně, protože ty ženy tím, že to pití v podstatě tají, tak oni se spíš přiznají k tomu, že jsou závislé na pervitinu nebo heroinu, ale to, že konzumují alkohol, ne úplně vždycky přiznají a taky to trošičku nebo hodně zlehčují. No a dalším obdobím, kdy vlastně dochází k rozvoji alkoholismu nebo závislosti, je v době menopauzy, což už teda s těhotenstvím úplně nesouvisí. A je to v souvislosti s takovým tím syndromem prázdného hnízda po tom, co děti odejdou na vysoké školy, nebo se vdají, ožení, založí si vlastní rodiny. Nezřídka to bývá také provázeno odchodem manžela, který odchází za mladší ženou. A tím vlastně u té ženy převládá pocit zbytečnosti a opuštěnosti a uchyluje se tedy k tomu alkoholu. Tady podle pana primáře Nešpora ve fertilním věku, jaká je frekvence tedy pití alkoholu, tak v průběhu týdnů, měsíců, vidíte, že v posledním roce nějaké dotazníkové akci jenom 16% žen v posledním roce vůbec alkohol tedy nepilo. Řada žen je přesvědčená o tom, že pití alkoholu v těhotenství není škodlivé a ty, které připouštějí, že to pití škodlivé být může, tak ale mají pocit, že po skončení prvního trimestru už vlastně žádný problém není a že klidně je možné alkohol konzumovat. Zase při těch výzkumech, které probíhají, tak asi desetina žen udává požití alkoholu v posledním měsíci a asi třetina těhotných udává takzvaný flám nebo takový excesivní konzumaci alkoholu. Ale v postupem času se zjistilo, že vlastně není známa žádná bezpečná dávka a frekvence užívání alkoholu. Když se vás se ženy ptají vlastně, a můžu si dát jednu skleničku, dvě skleničky nebo jedno pivo, dvě piva, není žádná dávka udávána jako bezpečná
A samozřejmě to záleží na fyziognomii té ženy, na hladině alkoholu, dehydrogenázy, ale není možné prostě říct, že jedno pivo je dobrý a dvě už jsou moc. My při příjmu na gynekologicko-porodnické oddělení máme dotaz na konzumaci alkoholu, stejně jako na kouření a na drogy, součástí anamnézy, ale ty informace, které získáme na přímý dotaz, jsou poměrně velmi nespolehlivé. Většina žen na otázku, pijete alkohol, tak řekne příležitostně, což může být jednou za rok, ale může to být taky třikrát denně. To, že konzumace alkoholu škodlivá v těhotenství, už bylo známo od starověku, jak se říká, i staří Římané, tak už staří Řekové uváděli ve svých spisech, že dítě počato v alkoholovém opojení, že to vede k slabomyslnosti a neposlušnosti. A dokonce byly ve starověku vydány zákony, které zakazovaly plodit děti po požití alkoholu. Takovéto zákony byly například v Kartágu, kdy bylo před svatební nocí a během ní dokonce zakazováno manželům konzumovat alkohol. Samozřejmě my se o ten alkohol v těhotenství zajímáme zejména z důvodu toho, že v důsledku konzumace alkoholu vzniká spektrum onemocnění, které jsou u toho nebo u toho dítěte v důsledku pití alkoholu. Ta diagnóza často není snadná, ta skupina těch onemocnění je poměrně různorodá a zejména u mírných a neúplných forem ta diagnostika může být poměrně složitá. Velmi často se k diagnostice dostáváme až třeba v době školního věku. Nejzávažnější je tzv. Fetální alkoholový syndrom. Určitě o tom bude mluvit paní doktorka z dětské kliniky. Udává se taky různá prevalence fetálního alkoholového syndromu. Je to v důsledku toho, kdy vlastně, v jakém věku dětí se ten průzkum provádí. Plně vyvinutý fetální alkoholový syndrom se tedy uvádí u 0,3 až 0,48, 0,3, 0,5 na 1000 živě narozených dětí. Není jediným faktorem, který způsobuje fetální alkoholový syndrom, není jenom dávka, ale další rizika jsou vyšší věk matky, nízký socioekonomický status, malnutrice, anebo pokud je narušená placentární funkce. Klasický alkoholový syndrom má některé i fyzické projevy, jako mikrocefálii, krátké palpebrální štěrbiny, nezřetelné filtrum, tenký horní red, epikantus, anomálie uší, nosu, ale je vidět, že to nejsou úplně jakoby specifické věci, které můžou se vyskytovat i u jiných příčin. Jaké komplikace může způsobovat konzumace nebo závislost na alkoholu v těhotenství? Samozřejmě, pokud je ta žena opravdu závislá, tak to může sebou přinášet nedostatečnou prenatální péči a spolupráci s ošetřujícím gynekologem, takže zanedbávání vlastně kontrol, dále poškození jater, placentární insuficienci, s tím související růstovou restrikci. Důležité je, že vlastně tím, jak je přes placentu propojen plod s tou matkou, tak u toho plodu přetrvávají vyšší koncentrace alkoholu v krvi, protože má samozřejmě menší objem. A pokud ta žena porodí v důsledku nebo hned po požití alkoholu nebo v důsledku intoxikace, tak ten novorozenec po odpojení pupečníku od placenty nedokáže odbourávat ten alkohol tak jako dospělý člověk, což může vést k akutní intoxikaci a k smrti. Pokud ta žena tedy je v akutní, nebo přivezená na porodnické oddělení v akutní intoxikaci alkoholem, tak to může způsobovat útlum dechového centra u té ženy, takže může vyžadovat umělou ventilaci. Samozřejmě minerální rozvrat, acidózu, nebezpečí aspirace,
Pokud je ta žena intoxikována alkoholem, tak si samozřejmě může způsobit nějaký úraz. Pokud hladina alkoholu je opravdu vysoká, tak dokonce může dojít k intrauternímu odumření plodu. A já jsem to teda zažila asi dvakrát, kdy ta žena byla přivezena na porodnické oddělení intoxikována alkoholem a jsou úplně oploštělé kardiotokografické křivky. Ta křivka je až areaktivní, je tam nízká pohybová aktivita plodu, omezené dýchací pohyby a dosti často je i porušené držení, takže vlastně to flekční postavení toho plodu je úplně narušené. V rámci tedy té akce Alkohol v těhotenství pan profesor Pařízek s pod Apolináře vlastně vydal takové desatero, nebo sepsal takové desatero komplexní prenatální péče, které vlastně by se mohlo využít v péči pro ženy závislé na alkoholu. Zase ty jednotlivé body nejsou nějak specifické. V podstatě je to všechno o prenatální péči, tak jak ji provádíme. Já vám děkuji za pozornost. Lanko, já tě moc děkuji za hezkou úvodní přednášku. A než předám slovo kolegyním z dětské kliniky, jenom bych chtěl informovat naše posluchače, že mohou pokládat otázky přes nástroj otázky a odpovědi. Tak prosím, ptejte se na to, co vás zajímá. Jsme tady od toho a na všechny vaše otázky se po skončení tohoto přednáškového bloku budeme snažit odpovědět. A teď bych poprosil kolegyně z dětské kliniky paní Kovou a paní doktorku Zemánkovou, zda by nám mohli něco říct o postižení dětí o expozici alkoholu. Tak dobrý den, paní docentka Vavřínková už teda něco zmínila, takže my se budeme částečně opakovat. Takže pro novorozence a pro plod neexistuje žádné bezpečné ani množství, ani druh, ani doba konzumace alkoholu v těhotenství, protože nikdy nevíme, v jakém stádiu vývoje se zrovna ten plod nachází a protože alkohol docela zásadním způsobem ovlivňuje vývoj mozku, tak mozek se vyvíjí v podstatě, dá se říct, až do 2 let věku, takže i v tom postnatálním vývoji může dojít k poškození. Je to ovlivněné hlavně tím, že jak u plodu, tak u dítěte je zpomalené odbourávání alkoholu, proto jeho prodloužené působení, na rozdíl od organismu matky, takže může vést jak k postižení plodu, tak k potratu, porodu mrtvého plodu a potom také k trvalému postižení toho dítěte. Jak už bylo řečeno, existuje různé spektrum postižení, shrnuje se pod pojem poruchy fetálního alkoholového spektra. Podle posledních statistik v České republice je to asi 3000 dětí za rok. Projevují se, jak už bylo řečeno, nespecificky místy. Je ta diagnostika velmi obtížná. Bývají tam abnormální rysy obličeje, ta zmíněná mikrocefálie, co znamená malá hlavička toho dítěte. Bývá tam nízká porodní hmotnost a nízká délka. A v pozdějším věku se to potom projevuje poruchami pozornosti, hyperaktivitou, snížený skore IQ, opožděným vývojem řeči, můžou tam být poruchy učení, myšlení, spánku a i poruchy smyslové, a to jak zraku, tak sluchu. Jak už bylo zmíněno, ten nejzávažnější stupeň se jmenuje fetální alkoholový syndrom. Takových dětí se v naší republice narodí asi 300 za rok. Je to tedy nejtěžší postižení, kde jsou specifické rysy obličeje, je tam porucha centrální nervové soustavy a poměrně závažná porucha růstu. Tento syndrom není léčitelný, proto je nejlepší ta prevence. Jak už bylo ukázáno, ty typické rysy obličeje, ty základní tři nejvýznamnější, jsou tedy uší oční štěrbiny, hladké filtrum, to je ta oblast mezi nosem a horním rtem, a úzký horní ret. Takhle vypadají děti z různých etnik, jsou si tak trošičku jakoby podobné. Samozřejmě expozice alkoholu v těhotenství může způsobit
i postižení, které nemusí být provázeno tím typickým obličejovým obrazem, a jedná se potom o takzvané neurovývojové poruchy spojené s expozicí alkoholu. U nich je ta diagnostika ještě trošičku obtížnější a je tam již zmíněná porucha intelektu, bývají tam velké problémy s chováním, hlavně kontrola impulzivity, a potom problémy s učením, hlavně co se týká matematických dovedností, paměti, pozornosti, úsudku. A v některých případech byly popsány i vrozené vady jiných systémů, jako je srdce, ledviny, kosti, když byla i prokázaná expozice alkoholu v graviditě, hlavně v tom prvním trimestru gravidity. Jak už bylo zmíněno, ty možnosti diagnostiky těch vlastně poruch souvisejících s expozicí alkoholu jsou trošičku stížené, jasná kritéria jsou daná pouze pro ten nejtěžší fetální alkoholový syndrom, a obtížnější u těch dalších jsou, používají se různé skorovací systémy ze Spojených států nebo z Kanady. Tady v té tabulce je uvedeno, jak se to může řešit, že u některých vyžadujeme pro diagnostiku ty anomálie v obličeji, ale vždycky je tam postižení centrální nervové soustavy, a v podstatě u těch, kde nejsou ty nejtěžší formy, je vždycky nutná vlastně potvrzená prenatální expozice alkoholu, ale jak už paní docentka říkala, je to velmi obtížné to vlastně u těch maminek někdy prokázat, protože se k tomu nechtějí v podstatě přiznat. Toho postižení centrálního nervového systému, tak může být poškozená jak motorika, tak hlavně i ty další vlastně poznávací a další schopnosti. Můžou tam být i změny struktury mozku, ty poznávací schopnosti, jak jsem říkala, schopnost komunikace, porucha paměti a učení, porucha schopnosti zpracovat podněty a reagovat na ně, což se pak může projevit i v pozdějším věku poruchami, výraznými poruchami chování a zapojení do kolektivu, poruchami pozorností a soustředění, což pak vede k vlastně i zhoršenému prospívání ve škole. Ty důsledky těchto poruch trvají celý život, ale pokud se na ně myslí včas, tak pokud zavedeme časnou intervenci, může se jejich prognóza velmi zlepšit. Jsou to poruchy, které můžou být částečně ovlivněné při použití vývojové péče, rehabilitace, speciální pedagogické péče, psychologické péče nebo logopedie. Co můžeme udělat pro prevenci? Zmiňovala paní docentka už prevenci u těhotných. Mělo by se na expozici alkoholu myslet už během těch prenatálních kontrol u gynekologa, a k tomu právě slouží i tato naše společná akce všech vlastně lékařských fakult v České republice. A pro nás asi z pohledu pediatra je důležitá i ta prevence začít ještě než ženy jsou těhotné, čili v podstatě už adolescentních dívek, kde by v rámci vlastně preventivních prohlídek bylo možné použít některé dotazníky a vlastně instruovat mládež vlastně v edukovat je, dá se odkázat třeba na některé webové stránky, které popisují vlastně působení alkoholu. Ten dotazník, co se týká rizikového užívání alkoholu, jeden z nich je tady vyjmenovaný. Asi o tom bude mluvit potom ještě paní doktorka Hrnčárová. Je důležité si uvědomit, že většina lidí některé tyto příznaky vůbec nepovažuje za závažné a má pocit, že pokud někdy máme okno po alkoholu, nebo že nám třeba rodiče říkají, že bychom neměli tolik pít, že hlavně v tom adolescentním věku, že vlastně se vlastně vůbec nic neděje. Ale pokud právě to rizikové chování přetrvává, tak může se vlastně zhoršit zátěží, což vlastně v těhotenství může být, a může to potom vést k těm následkům, o kterých jsme si právě říkali. Takže, co říct závěrem, poškození dítěte expozicí alkoholu v graviditě má vždycky trvalé následky a neexistuje z pohledu plodu ani dítěte žádné bezpečné množství, ani druh alkoholu, ani doba pití toho alkoholu během těhotenství, proto je vždycky lepší během gravidity vůbec nepít alkohol. A samozřejmě alkohol není vhodný ani v době kojení dítěte, protože také přechází do mateřského mléka a ty děti kojené
novorozenci a kojenci také nejsou schopní ten alkohol tak rychle odbourávat a jelikož mozek se v této době vyvíjí, tak to poškození může vlastně se, pokud není už prenatálně, prohloubit ještě během toho kojení. Děkuji za pozornost. Katko, já tě velice moc děkuji za krásnou přednášku. A posledním řečníkem tohoto bloku přednáškového bude paní primářka Hrnčerová. A já bych ji poprosil o její přednášku. Dobrý den. Já budu mluvit o tom, jaké jsou možnosti odborné pomoci, pokud v těhotenství žena není schopná přestat sama pít. A jak jí můžeme v tomhletom pomoct. Pokud bych zhrnula už i obsah předchozích prezentací, tak kdybychom žili v ideálním světě, tak postoje těhotných žen směrem k alkoholu v těhotenství by byly takové, že existuje účinná osvěta o škodlivosti v pití v těhotenství. Třeba, že už malé holčičky by slýchaly od svých maminek, že když je měli v bříšku, tak nevypili ani kapku alkoholu a přijde jim to pak také jako norma. Že informace o škodlivosti alkoholu dostanou už dívky dlouho předtím, než se rozhodují pro mateřství. Pak jsou schopni zanechat pití v těhotenství čistě z vlastního rozhodnutí, bez jakéhokoliv zaváhání, že mají ve svém okolí zázemí a okolí nepodporující pití alkoholu v těhotenství a že sami ani necítí potřebu pít alkohol. A kdyby se někdo vyskytl, kdo by jim nabízel v těhotenství alkohol, že jsou schopni si obhájit to, že nepijí. Já ještě doplním pár statistických údajů, protože ukazují, že nejsme v ideálním světě, co se týče žen, tak 7% žen rizikově konzumuje alkohol. Rizikovou konzumací se myslí, že žena vypije 10 nápojů za týden. Nápojem se myslí buď půllitrové pivo, buď 2 deci vína, anebo velký panák destilátu. Více než pětina žen udává ještě nadměrnou konzumaci alkoholu, tím se míní více než 5 takovýchhle nápojů vypitých při jedné příležitosti. Tak, jak už odnělo v přednášce od paní docentky, ženy častěji pijí sami a tajně a obecně platí, že alkohol zhoršuje zdravotní stav obecně v populaci u žen i mužů. 22 až 25% pacientů celkově, který se léčí na interních odděleních a asi čtvrtina až třetina pacientů, který přijdou se svými potížemi za praktickým lékařem, má tyhle ty potíže v souvislosti s pitím alkoholu a samozřejmě nezdělí to a i lékaři tohle to podceňujeme, podhodnocujeme, neumíme se ptát cíleně na konzum alkoholu. Pokud bychom chtěli nějak rozdělit typologii žen podle toho, jaká je perspektiva, že budou vědět v těhotenství se postavit ke konzumaci alkoholu pozitivně anebo v extrému negativně, tak závisí od toho, od těchto vlastností, především sebekritičnosti, schopnosti sebereflexe, závisí od toho, zda mateřství a dítě je pro tu konkrétní ženu vysoko na žebříčku životních hodnot a takováhle žena je takovým extrémem, co se týče pozitivního přístupu a od takovéhle ženy očekáváme spíše, že nebude problém
vyloučit alkohol v těhotenství. Opačný protipol je žena s lehkovážnými postoji k životu obecně, s chybějící sebedisciplínou. Někdy to vídáme, pokud dítě je neplánované, kdy není ochota měnit svůj životní styl kvůli těhotenství, a u takovýchto pacientek vidíme, že nejsou až tak ochotní vyloučit úplně alkohol, anebo vůbec nejsou ochotní. Tohle je taková dělící čára, jako kdyby je klikatá, protože samozřejmě není ostrá a nejde to takhle v extrémech rozdělit. Vídáme takové kombinace a někdy se to střídá v některých, u některých životních situacích. Ale co je zajímavé, tak nezávisí od toho, jestli jak pila ta žena před těhotenstvím. Vídáme i u žen, které měly před těhotenstvím diagnostikovanou až závislost na alkoholu a před těhotenstvím nebyly moc schopny dlouhodobé abstinence, tak to těhotenství právě může být okamihem, kdy odstartuje kvalitnější přístup k alkoholu a i další abstinenci. A naopak neochotu úplně vyloučit alkohol v těhotenství vídáme u žen, které i v běžném životě před těhotenstvím pily spíše střídmě, a i z tohoto důvodu pak nevidí, proč by tohoto měli zanechat, jestli z nedostatku informací anebo z neochoty dělat si nějakou nepohodu. I to vídáme. Pokud těhotná žena není schopna zanechat z jakýchkoliv důvodů pití v těhotenství sama, můžeme jí nabídnout odbornou pomoc, a to jak ambulantní, tak ústavní formou. Ambulantní formou spíše v stadiích, kdy to pití není až tak intenzivní, pokud se prokáže závislost na alkoholu, častokrát je potřebná hospitalizace za ústavní protialkoholní léčby. V obou těchto formách léčby jsou takové podobné přístupy, je potřebný komplexní přístup s řešením nejen samotného pití, ale i širšího kontextu psychických, tělesných, ale i sociálních životních problémů. Takže i ten tým, který se stará o lidi obecně s problémem zneužívání návykových látek, je multidisciplinární. Je tam lékař, zdravotní sestra, psycholog, sociální pracovnice, adiktolog, a v situaci těhotenství by měl být členem toho multidisciplinárního týmu i gynekolog. V tom kontaktu vídáme, že lidi s problémem s alkoholem se dostavují do odborné péče zřídka kdy z vlastního rozhodnutí, nejčastěji pod tlakem okolí, rodiny nebo zaměstnavatele nebo gynekologa, který přijde na to, že pití je problémem. Těhotná pacientka bývá ze zkušenosti o něco víc kritická ke svému pití než jiné pacientky. A mnohem víc než pacienti mužského rodu. Takže v tom trošičku vidíme, že to povědomí nějaké je. Možná je to tím, že v těhotenství se víc stydí pít. To, co je společné s ostatními, své pití dává za vinu jiným, tak jak to bývá u lidí s problémem, a se trvá v té intervenci odborné, když ze začátku ten tlak je dostatečně rázný. Na začátku zmapujeme historii užívání pití, související problémy v nejširším smyslu partnerské, pracovní, zdravotní. Výsledkem, výstupem je diagnostika, jestli se jedná v uvozovkách pouze o škodlivé užívání v běžném životě a
bude jednodušší zanechat pití v těhotenství, anebo už se jedná o závislost, dokonce jestli můžeme čekat při zastavení pití v těhotenství i nějaké efekty odvykání. Mapujeme důvody ke spolupráci, protože s těmi pracujeme, abychom pacientku v péči udrželi, abychom udrželi její dobrou spolupráci, motivaci a především abstinenci. Tak jak už bylo řečeno v předchozích prezentacích, tak častokrát ty údaje o pití od samotného pacienta se nedozvíme. A tak i v případě vyšetření těhotné pacientky potřebujeme objektivizovat ty údaje od blízké osoby. A velmi užitečné je konfrontovat ty údaje přímo i s pacientkou, aby slyšela pohled blízkého člověka. Důkladně poučujeme o tom, co jsme vyšetřili, zjistili, jaké jsou příznaky užívání i pro samotnou tu pacientku, které z nich jsou nevratné, třeba pokud už nastala ztráta kontroly v pití, anebo extrémně vysoké tolerance, anebo už se vybudovala tělesná závislost s rozvojem syndromu z odnětí při vysazení alkoholu. Tyhle ty příznaky už jsou nevratné a i po dlouhé době abstinence při vrácení se k alkoholu, třeba vypití kapky alkoholu, se buď okamžitě, anebo za krátkou dobu vrátí. A v tom případě doporučujeme dlouhodobou, nejlépe celoživotní abstinenci. Je užitečné, když to poučení je na konkrétních příznacích, o kterých jsme s pacientkou mluvili, na jejich vlastních. Podchytíme další případné psychické potíže, častokrát u žen doprovází pití anebo předcházela pití úzkost, poruchy nálady nebo nějaké nepříznivé rysy osobnosti, a pokud nebudou léčeny současně s intervencemi souvisejícími s pitím, tak je velká pravděpodobnost neúspěchu. S tím souvisí problematika používání psychofarmak k léčbě těchto průvodních potíží anebo třeba odvykání. A vždycky se řídíme tím, že v těhotenství ideální, pokud nemusíme podávat žádné medikamenty a pokud je to nutné, tak zvažujeme vždycky, jestli ten přínos významně převažuje možná rizika, nežádoucí účinky, případně rizika pro dítě. Z toho, co jsme zjistili, tak doporučujeme buď ambulantní nebo ústavní intervenci. Při ambulantní se domlouváme na harmonogramu návštěv, včetně monitoringu abstinence mezi návštěvami lékaře, takže když pacientka chodí v naší ambulanci na kontrolu k lékaři jednou za měsíc, tak mezi tím přijde třikrát ještě dýchnout sestřičce do alkotestu po domluvě, anebo třeba odebereme moč na metabolity alkoholu a objektivizujeme údaje, zda skutečně abstinuje. Pokud je potřeba ústavní léčby, tak informujeme pacientku o jejím trvání, o programu této ústavní léčby. Trvání je minimálně 3 měsíce, řádně ukončená ústavní léčba trvá 3 měsíce, v některých programech i 4, může trvat až 6 měsíců. V průběhu kterékoliv z těchto intervencí je nutné bilancovat tu schopnost dodržování abstinence. Jestli nesnadňují abstinenci komplikace, jako bývá bažení, a jestli není potřeba závažnější změny životního stylu u pacientky, třeba pokud ona se snaží o abstinenci v těhotenství a její partner je každodenně opilý a
ona je konfrontována jednak s dostupností alkoholu doma, jednak s jeho poruchami chování. Průběžně hodnotíme i motivaci ke změně, k zanechání pití a udržení tohoto stavu. A v případě, že se nepodaří bezvýhradně abstinovat, tak zpracováváme ty relaci důvody toho, co se stalo, že se třeba navzdory své motivaci napila, anebo chybějící motivaci k zanechání pití. A i možnosti předcházení, aby se to nestalo ze stejných důvodů do budoucna. Vedeme těhotnou ženu vždycky k abstinenci, pokud se dostane do naší péče. Léčebnou metodou je psychoterapie, kdy využíváme přístupy, jak zaznělo na předchozích slajdech, motivační, edukační, má prvky režimové léčby a těží velmi dobře nejen z individuální psychoterapie, ale i z skupinových forem léčby, které se dají i ambulantně zařadit a které jsou vlastně gro ústavní léčby. No a na závěr jsem zařadila pár takových praktických slajdů, které se mohou hodit, jak poznáme nadměrné pití alkoholu ode dveří, abychom se mohli zacílit na cílené dotazy anebo opakované dotazy, abychom to zjistili i rozhovorem s pacientkou. Tak známý je obličej alkoholika, alkoholičky s rozšířenými žilkami, zarudlostí pokožky. Když vidíme, že pacientka se třese, ruce se jí třesou občas při kontrolách nebo celé tělo, má zarudlé spojivky, je opocená, kdy k lékaři chodí opakovaně pod různými záminkami, žádá pracovní neschopenky, kdy si častokrát vybírá dovolené na poslední chvilku ráno před nástupem do práce, protože má ještě kocovinu, anebo i se musela napít alkoholu. Kdy vidíme tělesné příznaky způsobené pitím, typicky zvýšené jaterní testy, hypertenzi, častokrát úrazy v souvislosti s pády, nebo bývají oběti napadení a vídáme poškození orgánů zpočátku v časnějších stadiích pití, nespecifické funkční poruchy bez organického nálezu, které ničím nevíme vysvětlit. No, z praktických rad, které můžeme poskytnout pacientce, pokud se chce pokusit zanechat pití sama, anebo udržet už změnu pokuty, takhle započala. Nedržet doma alkohol, to je takzvaná suchá domácnost, takže ani pro případ návštěv, pro do cukroví, prostě žádný alkohol. Čas, který by musela strávit za dovážením si alkoholu, je častokrát čas, kdy si rozmyslí, jak to není dobrý nápad. A mít alkohol u ruky je velkým rizikem. Mít zásobu naopak nealkonápojů, přepít se nealkonápojí, když přijde chuť nebo situace, kterou obvykle a dříve zapíjela alkoholem. Rozhodnout se nechodit na místa, kde se podává alkohol a kde se především pije. Vyhýbat se lidem, kteří sami nestřídně pijí a mají tendenci nutit pití jiným. A obecné rady, jak nepotřebovat pití alkoholu v životě obecně, u těhotné, přizpůsobit svůj životní styl těhotenství, respektovat vyšší unavitelnost, hormonální změny, změny tělesných proporcí, mít zdravé a užitečné zájmy, záliby,
mít životní styl s vyváženým plněním povinností a s časem i na oddechové aktivity, s aktivním trávením volného času a vyhýbáním se zbytečných stresů, pokud to jde. A častokrát se příbuzní ptají, jak motivovat svého blízkého, svou blízkou k změně, k zanechání pití, když je všem jasné, že to pití je škodlivé, že toho člověka devastuje. To jsou těžké rady, protože podmínkou je motivace toho člověka se změnit, ale příbuzní mohou udělat to, že budou dávat najevo, že jsou jeho oporou nebo její oporou, když se snaží nepít a podniká konkrétní kroky tímhletím směrem. Když důrazně projevují nesouhlas s pitím za každých okolností, ne jedna sklenička ano a pět skleniček už ne. Když okolí odmítá chápat opakované návraty k pití pod nejrůznějšími záminkami, protože člověk s problémem s pitím je ten nejukřivděnější na světě, má spoustu křivd. Nezakrývat důsledky pití svého blízkého, třeba absence v zaměstnání, nepřebírat povinnosti, které neudělá, protože pije, neomlouvat před okolím pití, nelhát o důvodech, proč nefunguje, neplatit dluhy, nefinancovat běžné životní potřeby, na které nedojdou finance, protože byly použity na zakoupení alkoholu. Tak motivačně tohle je budova našeho detašovaného pracoviště pro léčbu závislosti v Nechanicích a úplně na závěr užitečné kontakty při potřebě vyhledat odbornou pomoc pro muže, ženy bez omezení, naše AT ambulance a kontakt pro objednání do Nechanic. Děkuji za pozornost. Paní primářko, děkuji velice za skvělou přednášku. Mě dámy strašně mrzí, že si tady nemůžeme zatleskat, protože já bych vám po každé přednášce velmi rád zatleskal. Udělali jste skvělou práci. Zároveň bych chtěl strašně moc poděkovat našim účastníkům, kteří nás poslouchají a dívají se na nás, za to, že byli odvážní a poslali nám několik otázek. A já bych vás teďka poprosil, jestli by si mohla paní docentka Vavřínková zapnout mikrofon a budu mít na ní jednu otázku. Já když jsem se na tu dnešní diskuzi jakoby chystal, tak jsem se samozřejmě díval, jaká je prevalence pití alkoholu v těhotenství v různých zemích a byl jsem poměrně hodně překvapen, že jak široké byly ty nůžky, dejme tomu od nějakých těch 5% ve Švédsku, které samozřejmě je velmi disciplinované a nebyl jsem překvapen, že je tam tak nízká prevalence pití alkoholu v těhotenství, až po ten druhý extrém, který tvoří taková pětice států, je to Rusko, Dánsko, Bělorusko, Anglie a Irsko, kde se ta prevalence pití v těhotenství pohybuje mezi 36 až 60%, což je z mého pohledu extrémně vysoké číslo. Blanko, prosím tě, víš ty, jestli máme nějaké data ohledně České republiky. Já samozřejmě s tebou plně souhlasím, protože jakoby gynekolog se těch těhotných úplně bojím zeptat, jestli oni pijou, protože když se na to zeptám, tak oni se na mě špatně dívají a stejně vím, jakou dostanu odpověď a to je, že pijou příležitostně. Ale když já jsem se díval, jak třeba v těch studiích je nadefinováno to užívání alkoholu v těhotenství, tak ono je to velice heterogenní. Některé práce mají třeba jednu dávku alkoholu nebo jednu sklenici těch 10 gramů za měsíc, což z našeho pohledu té života v České republice je velmi, velmi příležitostné pití alkoholu a samozřejmě pak se to může pohybovat až po ty extrémy, po to velmi, velmi intenzivní pití, kde se ty dávky týdenní jsou třeba 300 gramů a více. A moje otázka tady anonymní od jedné posluchače nebo posluchačky je, jestli jsou nějaké rozdíly mezi pitím alkoholu v těhotenství v naší republice a v jiných zemích
A posluchač nebo posluchačka se ptá, zda čeští pijí více či stejně. Mohu tě poprosit o odpověď? Pustí si mikrofon, my tě neslyšíme, prosím. On se mi to nějak vypíná. No, ona přesná statistika asi úplně není, protože přesně je to, ono se to velmi obtížně statisticky zpracovává, tady ta problematika, že? Ale vycházíme z toho, že v České republice je alkohol drogou nebo obecně široce společensky tolerovanou. Takže v podstatě ono, jako na tom nikdo nevidí nic špatného, když si někdo dá skleničku, pivo nebo něco, takže jako v zásadě to je v podstatě bráno jako normální součást života, ať už když se člověk jako otevře, v podstatě jdeme na jedno, že jo, jdeme na skleničku, jdeme, já nevím, jo, prostě a bere se to jako, že prostě vlastně žijeme společensky. Že to není jako, že vlastně konzumujeme ten alkohol, ale my jako společensky žijeme. Takže z toho bych vycházela, že v podstatě bych řekla, že ty ženy u nás, ten alkohol, a jak jsme si říkali, že každá žena vypije asi, já nevím, těch 400 litrů čistého alkoholu, a to je včetně žen, jakoby kojenců a žen, kterým je 90, tak těch žen, které jsou v reprodukčním věku, tak ty zřejmě se na tom budou podílet mnohem větším podílem. Nejméně, jakoby, co se také jasný, tak je to, nejméně alkoholu se skonzumuje v zemích, které jakoby z hlediska společenského a náboženského v podstatě konzumaci alkoholu skonzumem zakazují. Takže v muslimských zemích, v nějakých zemích, kde opravdu ta střídmost a to je zakotveno v těch společenských a náboženských stanovách. Já si myslím, že my jako Česká republika, že u nás se to opravdu spíš blíží těm zemím, kde ta konzumace je hodně rozšířená. My obecně v konzumaci alkoholu zaujímáme přední příčky v těch žebříčcích a myslím si, že i u té konzumace těch žen a i těhotných žen, že budeme opravdu jako spíš na špici, než na chvostě. Já ti moc děkuji. Ty jsi prosím tě přední česká odbornice na problematiku závislosti, nejen alkoholové, ale obecně v těhotenství. A já bych se tě chtěl zeptat ještě na jednu věc. Česká gynekologicko-porodnická společnost nějakým způsobem neřeší tu problematiku pití alkoholu u těhotných žen, na rozdíl od jiných národních gynekologicko-porodnických společností, které třeba mají na tuto problematiku doporučené postupy stran prostě screeningu a potom toho, jak s těmi ženami komunikovat, které pijou alkohol v těhotenství. Myslíš si, že bychom potřebovali mít nějaký takový postup, jak lépe screenovat tu problematiku alkoholismu v těhotenství, a nebo ten stav z tého pohledu je dostačující prostě a děláme, nikdo po se tomu neví víc a nikdo dělá, jakoby ten problém prostě neexistuje. No, to je poměrně jako složitá otázka, nebo otázka je jednoduchá, odpověď bude složitější. Prosím, aby se dostalo na ostatní otázky. Jasně. No, já teda, protože vlastně se těma závislostma jako už dlouhodobě zabývám, tak i tím, že když jsem byla na různých perinatologických konferencích i ve světě, tak jsem se samozřejmě jako píděla po těch přednáškách, které se týkají těch závislostí. A je fakt, že ani ve světě se to jakoby na ty konference moc nedostává. Takže to jakoby není úplně, protože ten alkohol se nekonzumuje žádným rizikovým způsobem, takže kromě postižení jater anebo nějaký to, že někdo spadne pod vlak nebo že jo, v těhotenství, protože je opilý, tak v zásadě to jako nespůsobuje nějaké jakoby jiné zdravotní potíže a ten fetální alkoholový syndrom se v podstatě často diagnostikuje až třeba opravdu v těch 2, 3, 6 letech toho dítěte, kdy je to už takové jako v podstatě pase, že jo. A už to ty porodníky zase nezajímá. Takže nedokážu si moc představit, jak
jak jakoby aktivně pátrat jinak než anamnesticky. Stejně tak, jako nepátráme nějak moc aktivně ani po těch závislostech jakoby jiných než anamnesticky. Je to tak. Já se dostávám plynule k další otázce, která je také trochu chronická a proto ji budu směřovat na tebe. Ono samozřejmě jsme dneska hodně mluvili o tom fetálním alkoholovém syndromu, ale ono se ví, že prostě pití alkoholu v těhotenství je spojeno i s jinými těhotenskými patologiemi, že pití alkoholu v prvním trimestru je jednoznačně spojeno se zvýšeným rizikem potratů. Dokonce se udává, že pokud ta žena pije mezi 5. a 10. týdnem, tak každý další týden, který ona pije, tak zvyšuje riziko toho, že prostě potratí o 8%. A pokud pije alkohol ve druhém a třetím trimestru, ale ve velkých dávkách, ta závislost tu má jakoby tvar toho písmene je, tak je tam jednoznačně zvýšené riziko předčasného porodu, ale je to opravdu u těch alkoholiček, kteří mají týdenní příjem nad 300 gramů alkoholu, což pro představu, pokud si se představíte, že jeden panák, jak říkala paní primářka, je 10 gramů, tak je to prostě 30 panáků týdně, což už je celkem velké množství. A tady se máme jeden dotaz. Dobrý den, jak moc rizikové je pití v prvním měsíci těhotenství, vlastně v době, kdy ta žena ještě neví, že je těhotná? Blanko, jaký je na to tvůj názor? Můj názor to je takový, že první měsíc těhotenství, to jsme v podstatě někde 14 dnů po vynechání menstruace, je to stejně jako s jinými teratogenními látkami. V tomto období těhotenství se to těhotenství chová podle zákona všechno nebo nic. Takže v podstatě pokud je natolik ta škoda, nebo pokud je to pití natolik excesivní, tak v podstatě to těhotenství si vybere tu kategorii nic. Takže v podstatě ta příroda to zatrhne už na začátku a v tom těhotenství to těhotenství nepokračuje. Dojde tam k tak závažnému postižení, že není možné, aby dál tento embryo bylo životoschopné a ta žena potratí nebo odkrvácí v podstatě to těhotenství pod nějakým obrazem opožděné menstruace a tak dále. No, takže to... Je to tak, jsem s tou plném souladu a samozřejmě od toho 5. týdne, když už ta těhotná žena většinou ví, že už je těhotná, tak samozřejmě tam je jednoznačně to spojeno pití s vyšším rizikem prostě potratů. Blanko, děkuji tě moc a teď bych se přesunul k našim milým kolegyním z neonatologie. Ročně, aby pro představu posluchačů, se v České republice narodí kolem 110 tisíc novorozenců a mě, Katko, strašně překvapilo to vysoké číslo, nebo pro mě vysoké číslo dětí, které trpí nějakým z těch spektr toho fetálního alkoholového onemocnění. Teď jsi udávala, že 30 dětí v České republice rodí. A to číslo je teda opravdu jako neopohodně vysoké. Já jsem říkal, že to je nižší. A ty jsi to pak upřesnila, že ten fetální alkoholový syndrom se týká zhruba 300 dětí. A máme tady jednu otázku, ve které se posluchačka nebo posluchač ptá, jaký je současný trend, jestli z vašeho pohledu pediatrů a neonatologů stoupá počet případů dětí s fetálním alkoholovým syndromem a jestli byste nám mohli přiblížit, kolik těch dětí ročně vidíme tady u nás v fakultní nemocnici. Jani a Katko, pusťte si mikrofon a otázka na vás. Tak, dobrý den. Z našeho pohledu, aspoň toho pohledu, co vidíme tady u nás, tak nemáme pocit, že by v současné době stoupal ten počet dětí, které jsou postiženy tím fetálním alkoholovým syndromem. Určitě ne v tom smyslu toho plně vyjádřeného fetálního alkoholového syndromu. Co se týče potom těch poruch, které jsou spojené s expozicí alkoholu, tam se to někdy velmi špatně odhaduje, protože spousta těch poruch se projeví samozřejmě až v tom pozdějším věku, kde už se poměrně dost špatně rozlišuje, jestli je to vývojová porucha dítěte jako taková, nebo je to spojeno s alkoholem v těhotenství. Dost špatně se to dá už přesně určit. Některé maminky jsou natolik disciplinovaný, že třeba to přiznají později, stalo se nám to i, že třeba ve dvou letech matka přiznala nějaký abuzus, který předtím popírala a rozklíčovali jsme tu vývojovou poruchu toho dítěte, ale někdy se ta příčina nedá úplně jednoznačně prokázat.
Co se týče výskytu tady u nás ve fakultní nemocnici, tak se opravdu bavíme o jednotlivých případech za rok. No, těch dětí opravdu není mnoho. Jani a Katko, já bych navázal další otázkou. Mohli byste nám v pár větách přiblížit, jak děti s tetálním alkoholovým syndromem léčíte? Fetálního alkoholového syndromu, tak jak Káťa říkala, tak v podstatě je to souhrn nějakých odchylek u těch dětí, ale v podstatě tady nemluvíme o takovém tom klasickém abstinenčním syndromu, jako vidíme u dětí drogově závislých matek, kde by potom vyžadovali ti novorozenci nějakou cílenou léčbu. Takže je to spíš jakoby sledování těch dětí a potom ta neurovývojová péče, kterou potřebují. Není to ta akutní péče v tom novorozeneckém věku obvykle. Já ti moc děkuji. A ještě se zeptal, jestli víme, kolik dětí s fetálním alkoholovým syndromem skončí v ústavní péči nebo v tom jiném? Nebo máte nějakou představu? V tomhletom případě asi nejsem úplně schopná ti říct nějaký přesnější čísla teda. Jo. Ono je to o tom, že spousta těch dětí je normálně v rodinách. Je to daný trošičku i tím psychosociálním statusem té rodiny, protože ty rodiče, pokud jsou alkoholici, tak primárně si vůbec nepřipouští, že je nějaký zásadní problém a ty děti pak můžou skončit v té ústavní péči nebo v náhradní rodinné péči až na podkladě toho, že ty rodiče nezvládají tu péči o to dítě. Tam je potom ta deprivace těch dětí jakoby vývojová a v té péči těch rodičů. Ale jinak jako z popudu těch rodičů, že sami by si to dítě nevzali, tam si myslím, že to asi není tak častý. Perfektní. A pak mám na vás už úplně poslední otázku, které se ptá, mají děti závislých matek vyšší pravděpodobnost vzniku závislosti alkoholu po případě jiných návykových látkách? A jestli ta závislost u takovýchhle dětí objevuje dříve? Tak, co se týče vzniku té závislosti, tak jenom kvůli tomu, že ta matka byla závislá, jakože by tam vznikly na nějakém biologickém podkladě, nějaká zvýšená citlivost, tam už to není, ale je to zase daný, jak jsem říkala, tou psychosociálním aspektem, kdy ty děti vyrůstají v té rodině, pokud tam pokračuje ta závislost a jsou zvyklí na to, že rodiče pijí nebo že berou nějaký drogy, že problém řeší alkoholem, tak ty děti v tom vyrůstají a svoje problémy budou řešit podobným způsobem. Takže tam to větší riziko vzniku té závislosti je, ale je to daný tím modelem té rodiny, protože oni jsou zvyklí, že ten problém se tímhle způsobem řeší. Takže riziko je daleko vyšší než už u běžných rodin, kde tímto způsobem ty problémy se neřeší. Takže to zase na tomhle podkladě spíš tím psychosociálním danou tou rodinou zátěží a tím rodinným modelem. Já vám moc děkuji za perfektní otázek. A teď bych poprosil paní primářku, jestli by nám mohla odpovědět otázku od posluchačky nebo posluchače. Dobrý den, jsou případy, kdy efekty odvykání byly tak závažné, že byste léčbu nebo odvykání v těhotenství ani nezahájili s ohledem na zdraví matky či dítěte, nebo volíte nějaký jiný specifický postup? Určitě z podstaty věci, kdy očekáváme, že příznaky odvykání budou závažné, jde vždycky o případy, kdy i pití je závažné. V tom případě to pití, ta závažnost pití by poškozovala to dítě po celou dobu těhotenství, takže menším rizikem je jednorázová akce k zastavení pití i za cenu nějakého závažného odvykání, v tom případě ale vždycky za hospitalizace. Zase v tomhletom případě se nevyhneme použití medikamentů u zvládání odvykacích příznaků při závislosti na alkoholu. Se používají benzodiazepíny, které v podstatě v těle nasedají na úplně stejné receptory jako alkohol, takže v zásadě uděláme efekt, jako kdyby znižujícího se množství alkoholu, ale bez alkoholu.
medikamentozně za intenzivního dohledu, za hospitalizace a ta perspektiva je pak dobrá, obzvlášť když to nastartuje systematickou abstinenci. Paní primářko, zeptám se jako gynekolog a porodník, myslíte si, že ta spolupráce mezi jakoby námi, porodníky ve smyslu vyhledávání nebo aktivního vyhledávání těhotných žen, které jsou závislé na alkoholu, je dostatečná, nebo byste se přimlouvala pro to, aby jsme byli jakoby aktivnější, protože já si myslím, že co jak kdyby ten screening prováděli porodní asistentky, že možná ty ženy by s nima komunikovali snázeji a jednodušeji, než prostě s námi. Já se obávám, já mám takový pocit, že ty těhotné se nám bojí někdy prostě přiznat, že ten problém prostě mají. Myslíte, že by teda bylo prospěšné, dejme tomu, aby ten přístup porodnický byl jakoby více proaktivní v tom těhotenství a více jsme se snažili opravdu aktivněji vyhledávat tento závažný problém? A myslíte si, že třeba kdyby ta komunikace byla vedená už první asistentkou, jak je to ve světě, protože samozřejmě na rozdíl od České republiky péče o nízce rizikovou rodičku v Evropě je především práce komunitní porodní asistentky, že by ta výtěžnost mohla být vyšší, než je v současné době? Určitě stojí za to hledat způsoby, jak tu výtěžnost zvýšit, protože přesně tak, jak odeznělo opakovaně odpovědí na otázku pijete alkohol je příležitostně a tak, jak to vidím i skrze všechny lékařské odbornosti, nejotravnější v tomhletom jsme my, psychiatři, že se s takovou odpovědí nespokojíme a ptáme se cíleně, opakovaně na frekvenci, na dávky alkoholu. Takže to je jedna cesta, jak získat přesnější odpověď. Druhou úspěšnou cestu vidím klást tyhle ty otázky, když je ta vaše pacientka u vás na kontrole a doprovází někdo z rodiny. Bývá to partner, častokrát ten, kdo už tohleto doma komentuje, kdo domlouvá, že to pití je nesprávně příliš nebo nevhodně a kdybychom kladli ty otázky třeba za těchto, při této příležitosti blízké osobě, tak bychom se dozvěděli víc. Nejsem si jistá, jestli porodní asistentka by zvýšila výtěžnost jen tím, že není lékař a že je ženského pohlaví, ale spíš takhle, spíš s tímhletím máme lepší zkušenost. Mám na vás poslední otázku, paní primářko. Kolik případů ročně u vás na psychiatrické klinice řešíte případů těhotných žen s alkoholismem? Jednotky. A myslím si, že to je přesně ten trend, že těhotné se stydí za to, neříkají to, rodiny to tutlají a že je to tabu. Já vám velice moc děkuji za zodpovězení mých otázek a otázek našich posluchačů. Vyčerpali jsme kompletní portfolio otázek, žádné další otázky tady nevidím. Já bych vám chtěl velice moc všem poděkovat, jak přednášejícím. Vaše přednášky byly skvělé, edukativní. Myslím si, že jak já, tak naši zúčastnění posluchači se dozvěděli spoustu nových věcí a zajímavých informací o problematice alkoholismu v těhotenství. Strávil jsem s vámi velmi příjemnou hodinu. Děkuji vám všem za to krásné středeční odpoledne. Děkuji, že jste na nás udělali čas. Nezapomeňte na to, že dneska slaví naše lékařská fakulta v Hradci Králové velké jubileum, 75 let od jejího otevření. Oslavme to ne alkoholem, ale šálkem dobrého čaje či kávy a já věřím, že se nám podaří ještě někdy se takhle setkat, ne třeba distančně, ale uspořádat tento nebo podobný diskuzní blok někde na život. Já vám strašně moc děkuji,
Přeji vám krásný večer a zase někdy nashledanou. Jde se hezky. Hezký večer.